Cena společnosti MPL Trading byla odstartována 12 dvouletých na trati dlouhé 1800 metrů. Nejrychleji odstartovali Fighting Lips, Guillotine Shave, dále Rabbit Van Winkle, následuje Čmelák. Na bariéře je to potom Tempico, Princess Rayana, zvnějšku Playboy, zhruba ve středu pole Stuk, dále potom Ned, Franciska a Ginger, pole se ztrátou několika délek uzavírá Ogi. Koně mají za sebou cílovou rovinku a mají před sebou ještě více než 3/4 kola. Fighting Clip ze stáje Dr. Charvat s Kateřinou Hlubučkou cválá na vedoucí pozici, Guillotine Shave na druhém místě. Dále potom Stuk, v sedle je žokej Zuzana Vokálková, na bariéře je to Rabbit Van Winkle a tu vedoucí pětici uzavírá Čmelák. Dále s nepatrným odstupem zhruba 3 délek na začátku protilehlé rovinky vede Tempico společně s Playboyem, následuje Ned a Princess Rayana, Franciska a s další ztrátou potom dvojice Ginger a Ogi. Fighting Lips na konci protilehlé rovinky stále vedení. Fighting Lips v čele, dále Guillotine Shave, Stuk a následuje dvojice Rabbit Van Winkle a Čmelák, který v tuto chvíli cválá na páté pozici. Stuk se propracovává těsně za vedoucího koně, kterým je Fighting Clips. Koně máme v závěrečném obloku před cílovou rovinou. Fighting Clips a Stuk, to je vedoucí dvojice. Dále Rabbit Van Winkle se posouvá na úroveň třetího koně. Na bariéře je to Guillotine Shave. Koně zatočí do prostoru cílové roviny. Fighting Clips, zvnějšku Stuk, dále Guillotine Shave a úplně zvnějšku útočí Ned, je tam i Rabbit Van Winkle, Čmelák se nevzdává, dále Franciska, tak to je pěkný souboj, 200 metrů před cílem, ale v čele dostihu Fighting Clips a zdá se, že tento kůň vyhraje s cílem start cíl a na druhém místě bude Stuk, a nebo ještě stihne Stuk vedoucího koně těsně na cílové pásce, tak kdo to bude, Stuk nakonec první, na druhém místě Fighting Clips, Rabbit Van Winkle, dále následovali Ned, Franciska, Čmelák, dvojice Tempico a Princess Rayana, Guillotine Shave, Playboy.